Jo, čus, vítejte u mého dalšího videa. A je to ze SF Game, jak si můžete všimnout. A podíváme se do zbrojírny, jak jsem včera natočil Let's Play, tak můžete vidět. Jo, dneska je Epic Weekend, tak by to chtěl si koupit ty houby. Ale přemýšlím, nebo není Epic Weekend, je Christmas Event. A podíváme se do čarou obchodu. Oh yeah! Pádlo, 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 pádlo. Pádlo. Chtěl by to nějaký ten... To vyhodíme. Nějak se mi to laguje. Čím to bude? OK, počkejte lidi. OK, radši to nechám bez hudby, protože ta hudba byla nějaká divná. Tak... Fuck, jak se to na to dává? Počkejte, jak se to na to dává? Fu. Yeah, a už to mám. Aria, rupi, rupi. Nic moc. No, počkat, podívám se, jak je to v tom. V nenápadné knize? No. Prsteny chceš, jo? No, no, tak ty ti nebudu dávat. Ach, jo. Ten naivní. Ty prsteny. Taky koupím prsten, no. Půjď. Máj problém. Takže tohle je moje nejsilnější postava, ale to už víme ze začátku. Protože... já jsem nepochopil, já bych ji už dal asi před 5 levely, ale kdyby se nevyhýbala ta svině. Zasraná. Podíváme se, jak je to tady. Oh yeah, vidíte to? Potřeboval bych si tady dobít houbičky. Veselé Vánoce, masta. Takže vlastně Gold Weekend, zkušenostní víkend, Epic Weekend a houbový víkend, tak. Takže by se potřeboval aspoň ty 3 miliony, ale o to vůbec nejde, protože dneska se asi nejspíš koupíme ty houbičky. Oh yeah, proč se mi to tak seká? To bude něčím. Čověče, nevím. Ale prdy, prdy. Už ani neumím říct. Revole. Doufám, že jsem tam neudělal chybu. Já vím, že píšu jak noč, a ještě tam mám 5 miliard chyb. No dělej, díky vám všem veselé Vánoce, oh yeah. A chtělo by se to zautočit na temného jezdce, která jsem včera mal, jak, ne, jakože dál, ale dal jsem mu normálně půlku, jsem se posral. Malem, sorry za to, že jsem takový sprostý, ale prostě, víte, co je to dát půlku? Ne, takové lagy. Ty jo, čím to může být? Počkejte, pro drbu se v nastavení, já se náhodou to není tím. Nevím, člověče, čím by to mohlo být. No nic, přesuneme se na další svět. Ale dneska by to mohlo být tak 15-minutové, takže ten speciálek. Ale já bych asi koupil jenom houby na Michle Petra 709, prostě. Nevím kolik, ale možná natočím ten Epic Event, já... To prčit. Já fakt nevím. Hej. Tak jako jo. Tyhle rukavice jsou stejně na prd.
Mám plno. Yeah. Mám dvě houbičky, cože? Ouj, škoda. Nevadí. Počkat, jak to tady je. Aha. Aha. Zkusím protočit něco? Ne. OK, ale potřebujeme nějaké elíky. Ježiš, padlo jenom na obratnost. To je, si děláte fakt srandu, ne? No, to je prýma, že jsme vyhrali nad cechem Hollywood. Já tady už nemám taky co dělat. Pomalu. 13 000? To si děláš srandu. Dlouho natáčím. 6. OK. Tak. Tady není, ne? Epic event. No, tak co tam dělá tam ten chlapík? Hej, ty hippíku! Co tam děláš? Mám... Jaj. Jestli jste si všimli, že já v nějakých minulých let's playch... Ty vole, že já v minulých let's playch jsem moc nechodil na MC Malé. Nevím, čím to je, protože jak jsem měl to heslo v tom v řiti, tak to bylo na nic. Jo. OK. A nepadlo nám nic. Já jsem takový... Ty jo. OK. Oh, tady je Epic Event. Jo, myslím, že to je od 40. nebo od kolikatého, já už nevím. Od kolika toho jsou, jo, porazil jsem toho, stínokodíla a ne, toho jsem tam měl, no počkat. Ne, já jsem si splatl svět, myslím. Ne, nesplatl. Jo, porazil, jo. Tak počkat. 70, 78, 72 a tohle je 76, takže půjdu na 70. Cool. Jo, proti němu vůbec nemám šanci. Oh shit! Fuck. Jo. 235 životů, tak to je hodně málo. Počítám s mým intrem, takže... Ale ne, já napíšu asi už tu SMSku. Jenomže se mi do toho nechce, protože já jsem nějaký zlechlý. Haha. Ej? Fuck! Doritky, kdyby jsem to věděl. 66, 62, o 4, to je hodně, takže mi. Nebo jakože není to hodně, ale pro mě to je hodně moc. Ne. Ty jo, tak se to jenom tak prostě koupil, jenom tak pro zvědavost, co to může být, a bylo to tohle, a tak tohle, a prostě tohle. Oh yeah, zkusíme. Shit. 100 tisíc, ale... Oh, shit. Oh, ty vole, tak to zkusím někoho v podzemí. Třeba lstivého holunka. A zjistil jsem, že je to dobrý luk. Deset tisíc, víš, kolik to pro mě je? Ještě tak si to přetočte. Mm.
je Vogel. Ale je to dobrý luk. Teď, počkej, já to zkusím. Protočím ty dvě houby asi. Teď to zkusím s tímhle lukem. Tak ono je to tak na stejnou, ale podle mě tady tenhle je lepší, ale zkusíme teďka z Kubuse. No, tady je to taky skoro na stejnou, no. This is the rolling for my haters. Nemusel se blítvat ty houby, já jsem takový krypk. Já ti nebudu říkat co ani. This is the rolling for my haters. Kripl souboj. My nemám na to. Forever alone. Mimi. Furt na to nemám. Bird motherfucker. Ježíš, to stojí 1418. Lepší. Já jsem takový kakas, zpívám se jak do hnoje, smrdí mi jako jeja. Tohle je podle mě nejmenší level, já fakt nevím, protože tam, jo je. Není! Já jsem kokos. A všichni to ví, já jsem kokos. Nejdem na MC malou trojku, protože jsem takový naštvaný. Dnes, který mám svůj den. Chtělo by to aspoň nějaké podzemí. Kolik natáčíme? 12 minut, ty vogo. To je docela už dlouhý let's play a koukne se na to zase nula lidí, že? No, přibližně. Můžu natáčet snad, ne? 14, do řiti! Podívejte, já kliknu tady a nic se nestane, what? Já jsem kokos. Jo, tak to je hezká zase barna, ale nemám ani na jeden, co? No. No na všechny, ale to nevadí. Jej. A fuck. Ne, tam je XXL-ko tam je? Od kdy nosí kouzelník na obratnost a pak po něm nechce nikdo, ať to tam nosí. Chtělo by to už klízet to podzemí zaštvaného. To už ani, to nemá ani, fuck, to nemá ani cenu. Nevím, jak to bude s tím unboxingem, protože já fakt nevím, jestli to vyjde. A takové ty hovadinky, protože jsem fakt nasraný. Na hodně moc věcí a můžeme si dát koštěného válečníka. Znáš svěčené katakomby. To je kripl. Ty vole, on má větší damage na kryty než já. Ty vogo! Vražda! Tři houby do něho doklikám. Fu. Ty vole. Ok, já přemýšlím furt, jaké houby si mám koupit, jo? A já vůbec nevím. Kolik? 14.53. No nic. To už je docela dost.
Ale ne. Jsi na další. Já jsem kokos. Lagy mě znehybnil. Trtu. Zolo LP. Ježiš, to je postavička. To je postava porosmích. Prosmích. To je postavička prosmích. O, master. Máš nějaký elixir master? Nemáš nějaký elixir master. No nic, s tím bych chtěl tady tenhle let's play ukončit, pokud se vám vylíbil. Nezapomeňte dát like, pokud ne, napište mi do komentáře, co mám zlepšit a nezapomeňte mi dát odběr, pokud u mě nemáte. A prozatím čus!